No to teda nejedu, paní. To vy nevíte, jak mi se v autobuse dělá špatně. Já pak nebudu těm lidem platit za čistírnu. Já pojedu vlakem, paní. Proto jsem tady, dejte mi jízdenku, já pojedu. Nemůžete, pane, vlakem. Bez jízdenky nemůžete. Lístek vám... Ale já si ho chci koupit, tady žmoulám peníze.